Plzeň doma nenavázala na 6-zápasovou sérii výher a z utkání s Brnem bere 1 bod. Petře, je ten bod vzhledem k průběhu utkání dost nebo málo? No, já bych řekl, že málo, no. Tak i před zápasem, i samozřejmě v té první třetině jsme brali samozřejmě všichni 3 body a doma chceme vyhrávat a i dneska jsme chtěli vyhrát. První třetina byla trošku z té kategorie snových. 3-0 vést nad úřadujícím mistrem. V čem jste byli lepší než Kometa? Já myslím, že jsme do toho vstoupili dobře, všichni byli koncentrovaní na zápas a kluci vepředu výborně napadali. Hrozně jsme jim narušovali rozehrávku, oni se vlastně ničemu prakticky moc nedostali a nám to tam trošku napadalo a myslím, že jsme hráli dobře, no, takže začátek jsme měli skvělý. No. Druhá třetina byla z té opačné kategorie. Mluvil jsi o koncentraci před zápasem nebo do vstupu do zápasu, neopadla po tom pohodlném vedení? Nevím, no, těžko říct, jestli koncentrace upadla, nejenom jsme začali dělat věci, které jsme v té první třetině nedělali a samozřejmě Kometa začala hrát trošku taky jinak jako a bohužel nám se to vymstilo, no, trošku jsme tam zaspali a v té druhé třetině a ta druhá třetina podle mě rozhodla ten zápas. Přesto do kabin nesli jste si vedení 4-3, ale vzhledem k tomu průběhu té druhé třetiny musel si třeba zvýšit hlas nebo vyzkušení hráči, měli jste větší proslov v kabině o druhé přestávce? No, tak samozřejmě něco jsme si k tomu řekli a nevím, jestli jsme nějak úplně řvali nebo zvýšit hlas, ale něco jsme si k tomu museli říct, i trenéři nám k tomu něco řekli, takže asi takhle. Určitě. 2 góly dneska nám bohužel střelil náš bývalý hráč Tomáš Svoboda. O vás víme, že vy jste platili za sehrané duo. Proběhlo nějaké hecování před utkáním? Ne, tak před zápasem ne. Občas jsme se tam u manťáků potkali, tak mě samozřejmě fauloval, takže... Ale jinak ne, tak jsme se nějak soustředili každý na svůj výkon a spíš po zápase jsme si plácli a popřáli si hodně štěstí. Petře, prozradíš, jestli jste i jako kabina vnímali tady to televizní utkání jako souboj o první místo? Řeší to něco takhle na startu sezóny? No, tak jako čistě to nic neřeší samozřejmě, jako, ale řekli jsme si, že dneska je to souboj o první místo a že kdyby jsme porazili, tak můžeme jít před ně. A samozřejmě televizní zápas první s druhým, takže každý to nějak cítí, takže to tam je určitě znát. Petře, díky. Prosím.